byl takovou... Já jsem dneska s Bohunkou chodil tady po Vroclaví a nějak přišla řeč... Bohunka, ne Bogna. Nám to zní hrozně, jako Bogna. Jak samopal skoro. A... Takže jsem chodil s Bohunkou, to zní hezky. Tak přišla řeč na takovou věc, která se stala v polské historii. Nevím, jestli se o ní má nebo nemá hovořit, ale to je jedno. Ale já jsem si vzpomněl díky tomu na písničku, kterou jsem sice hrál minulý týden, ale předtím dlouho nehrál, kdy jsem měl já takový déjà vu, nebo jak tomu říct, pocit, že jsem byl kdysi dávno v životě ruským carským důstojníkem. A když mi bylo 15, tak jsem o tom napsal písničku. A 15-letí kluci většinou písničky tohoto typu nepíšou. Před rokem. Nevím, kterým, ale určitě.